Vítejte u obrazovek. V dnešním VIP prostřeno se setkají zajímaví hosté, kteří si navzájem navaří podivuhodné šlichty. Počkej, co je to za blbost, jaký VIP prostřeno? Mám uvádět autosalon, kdo mi to sem podstrčil? A co jsem se to naučil? Aha, Silvestr, legrace, víno, ženy, zpěv. Omlouvám se, ale když na Silvestra nedělá scénárista, nehnu pantem ani já. A autosalon ať si uvámí, co to Melu uvádí, kdo chce. Zdar! Oblek jsem měl na sobě naposledy, když jsem se ženil. To znamená, že teď nás čeká něco minimálně stejně důležitýho. Jsme ve městě, kde vznikl první německý bílý porcelán a byla vyrobena první německá parní lokomotiva. Další nápověda. Nejsme až tak daleko od českých hranic. Honem, mažeme. Není čas na žádný zdržovačky. Už vám to prozradím. Jedeme si koupit auto. Čekali byste takový servis? Řecký bůh slunce Helios měl syna se smrtelnou ženou. Ten syn trošku trpěl, protože mu žádný jeho vrstevník nevěřil, že je synem boha slunce. Tak tedy uprosil svého tatínka, aby mu na jeden den půjčil sluneční vůz tažený koňmi. Ale nějak se mu to nepovedlo, spálil Afriku, začaly kvůli jeho nezbedné jízdě padat hvězdy a tak ho řecký král bohu Zeus srazil bleskem k zemi. Ten chlapec se jmenoval Faeton. Naše skleněná manufaktura není navržena jako klasický výrobní závod. Je to zároveň společenské centrum, kde se pořádají i kulturní akce. Jsem sice v továrně, kde se výhradně vyrábí Faeton. Jako zákazník si tady ale mohu naspecifikovat i jiné top modely značky Volkswagen. Například nový Touareg nebo Passat CC. Tak nás samozřejmě zajímá Faeton, tak jaká pak barvička. Bílá dobrá, ale podle mě už bílá vychází z módy. Já si myslím, že zvolíme černou, ta nikdy neurazí. Budeme mít samozřejmě kožený interiér, já bych volil kůži v barvě koňak. Interiér ještě nevím, ale musím říct, že je strašně příjemný. Ty materiály vidět, cítit prostě dotykem jejich strukturu, je to vymyšlený opravdu precizně. Výroba jednoho Faetonu probíhá zhruba 3 dny. Montuje se v podstatě ručně. Objevujeme i další zajímavosti. Třeba to, že díky umístění továrny ve středu města vymysleli ojedinělý způsob jejího zásobování. Jaký? Používají nákladní tramvaje. Tahle tramvaj přijíždí do fabriky 7krát denně. Jezdí normálně středem města po kolejích, které jinak využívá městská hromadná doprava. Na délku má 60 metrů a včetně nákladu váží 150 tun. Je to jediné takové řešení na světě. Jednoduše žádné kolony čadících kamionů. Tramvaj. Velice chytré. Jsme uprostřed dvoupatrové výrobní haly modelu Volkswagen Faeton. 2 velká překvapení. Žádné řezání, skřípání, žádné negativní zvuky spojené s výrobou automobilů. Druhé překvapení. Kdyby televize mohla přenášet pachy, tak zjistíte, že tady nic nesmrdí. Žádný olej, lak. Tomuhle já říkám téměř dokonalé ekologické prostředí. Na podlaze jsou parkety z kanadského javoru. To nemám ani já doma.
Výrobní hala modelu Phaeton má 2 patra, která jsou do písmene L. Ve spodních patrech pod výrobní linkou najdeme zásobovací a logistické centrum. Úžasný je systém tady těch robotických vozíků, které se samostatně pohybují po celé továrně. Pod podlahou je totiž nainstalováno zhruba 60 000 magnetů, které tvoří takové virtuální dráhy. Funguje to dokonale a já myslím, že to musí překvapit a pobavit a zaujmout snad každého. Robotické vozíky tady mají dokonce své vlastní výtahy. Další zajímavé místo. Montáž elektrických kabelů. Podívejte se, člověk by si řekl, elektřina, taková éterická věc. Jo, ale všechny ty kabely do toho jednoho auta váží 70 kilogramů. A kdyby se tady snad náhodou našel nějaký šťoura, který by si je chtěl přeměřit, tak by měřil pěkně dlouho, protože mají v součtu 3 kilometry. No nic, jdeme ty kabely strčit do toho auta. Teprve, když vidíte fyzicky a reálně výrobu takového auta, tak si uvědomíte, z kolika dílů je vůbec složený. Je to prostě neuvěřitelná práce. Já samozřejmě tu elektroinstalaci nebudu tady dělat, protože kdybych to dělal já, tak to bude jediný Phaeton na světě, který by nejezdil. Rozhodnutí situovat továrnu téměř do centra Drážďan, pouhých 100 metrů od známé botanické zahrady, přineslo povinnost dodržovat celou řadu velmi přísných omezení. Díky dokonalému utěsnění neproniká z provozů ven prakticky žádný hluk, kolem továrny byly vysázeny stovky stromů a maximální pozornost byla věnována dokonalému čištění odpadních vod. Jedna vsuvka pro technicky zdatné. Podívejte se, jakým skvělým způsobem je tady vymyšlený závěsný systém, na kterém se vlastně přepravují ty karoserie. Jednak se dá jakkoliv snižovat a hlavně jakkoliv natáčet na kteroukoliv stranu. To kvůli tomu, aby ten pracovník, ten člověk, který to auto vlastně vyrábí, měl vždycky ideální přístup ze spodu na to správné místo. To považuji za super frajeřinu. Teď nás čeká montáž zajímavých dílů, kterými jsou... Kdo pak to asi uhádl? Dveře. Člověk by řekl, že se jenom tupě otevírají a zavírají, ale to není pravda. Na následujících 20 metrech montážní linky mi do nich musí dát hromadu věcí. To máme kliku dveří, odemykání, zamykání, reproduktory, ofuk okýnka, elektrické stahování, otevírání nádrže, otevírání zavazadlového prostoru, kastlíčky, šuplíčky, servomotorky, kterými ty dveře pěkně zavřou, vnější osvětlení, vnitřní osvětlení. Jo, tady se budou muset snažit. Moje auto je dnes 37. vyrobený na téhletý výrobní lince. Dveře k němu musí být hotový ve 14:09, aby to do 14:30 pěkně stihli dodělat. Na tomto místě se spojuje karoserie s podvozkem. Říká se tomu svatba. Provede se to za pomoci 27 šroubů a musím vám říct, že celá tahle procedura stojí za to. Za chvíli pochopíte proč. V této továrně pracuje 210 lidí, z toho 5 žen a 5 robotů. Na jednoho robota, kterého jsem si obzvlášť oblíbil, se teď podíváme. Je to takový šroubovací robot. Svatba skončila. Ach, jsem tak dojat. Než jakýkoliv Phaeton, tedy i ten můj, opustí tuhletu fabriku, pořádně si na něj posvítí. Proč? No, aby se všechno zkontrolovalo.
to je to naše čísílko 37. Jediná prosklená automobilka na světě. Lidé, kteří v ní pracují, vidí ven, lidé, co jsou venku, vidí na ty, kteří tady pracují. V roce 2001, kdy se továrna otevřela, měla se stát výkladní skříní koncernu Volkswagen. Auto je vyrobeno. Zbývá jediné. Převzít ho. I na to se myslelo. Slouží k tomu speciální hala. K tomuto okamžiku všechno směřovalo. Za chvíli z útrop továrny za doprovodu hudby přijede sem ke mně, k novému majiteli, můj nový Volkswagen Phaeton. Volkswagen Phaeton. Vůz vyráběný v té nejzajímavější fabrice na světě. Aneb i automobily mají své rodokmeny.